Ahoj, ahoj, vítám vás u nového začátku mýho flatoutového letsplayování a jestli se ptáte, proč začínám znovu od prvního partu a nepokračuju v tom minulým, tak se podívejte na předchozí video, kde se dozvíte podrobnosti. Teď už to tady nebudu rozebírat a vrhneme se rovnou na to. Já si založím znova nový profil. Mi to snad bude trošku líp než předtím. Já jsem tady failoval asi nejvíc celý hry. Tady. A tady. Tak, hotovo. Muž a řízení profesionální. Začít kariéru a aby byla malinko změna, aspoň nějaká, když teď pojedu dva z ty samý závody, tak si beru blokra. Jenom nějakou pěknou barvičku. Červenou. Modrou. Asi modrou. Černou jsem použil nedávno. Tak vezmeme modrou. Automat. A jdeme rovnou na věc. První závod, který už jste sice možná viděli. Ale musíme ho jet znovu. Start nebyl úplně ideální, ale mohlo to být i horší. Máme tady zase Františka u sebe. Tohle se rozmázne životy pixely, kamaráde. A to bych moc. A pěkně vnitřkem, no jo, kamaráde. Můžeš jenom koukat z povzdálí na moje výfukové plyny. Prdho. O, to je rychlost, to je rychlost. Má dost takový zajímavý zvuk tohle auto. Takový jako když má v tom výfuku díru. Jako když to má prorezivělý výfukový potrubí. Oh, oh, oh. A se mi nepovedlo. Mám otočka. Mám rád tady ty hnusný plechový sudy. Čau lidi, tak se znovu potkáváme. Jsem přišel po zadní sklo. Šťastnou náhodou. Už mi vidíte, jak mi pěkně břinká levý přední kolo. Opravdu stačí poměrně malý náraz. A hned se to projeví, taky to pěkně táhne doleva. Řízení, hop. A, skoro jsem ho tam natlačil, ale bohužel jenom skoro. No jo! Mám radost hned takhle, když vidím, jak tam zahučil do těch pneumatik. Ale teď jdu teda jak ožralej. Nevím, jestli jsem tak neschopnej, nebo jak to auto táhne, asi to bojí. I na rovince se můžete podívat, jak mi tady doleva. Já bych ještě třísknul trošku pravou stranu, co? Aby se mi to srovnalo. No, zase ne. To bylo moc barbarsky. A při vjezdu do posledního kola použijeme boxovou uličku. Zase jsou tady blbé sudy, musíme je obět. Držej se docela pohromadě, ale už jsem jim ujel víc, než bych čekal. To nebejvá tak častý, zvlášť na asfaltových tratích nedělají tolik chyb, jako třeba na šetrinových. Teda ale táhne to hnusně. Já to nemám rád, já jak si takhle trošku poškodím auto, už mě to hned přestává dost bavit řízení, takže se těším na další závod. Doufám, že se to tam takto, nepokojím. Sudy. Poslední zatáčky. A je to za námi. V cílový rovin se hodíme nitro.
Já ho jinak nepoužívám, protože ani soupeři ho nepoužívají, ale takhle v cílový rovince někdy si ho dám, když už mám jistotu, že vyhraju. Dohrála písnička. A odcházíme. První závod je za náma. A vrhneme se kam? Vrhneme se na další. Kolik jsme to za 37? To znamená, že teď nahrávám takových nějakých 5 minut. Takže bych možná mohl stihnout 3 závody. To bych asi měl. Jsem na vnějšku. Musím zkusit opět. Jsem tam. Ladies and gentlemen. Jsme na prvním místě. Do vodičky? Ne, nebylo to do vodičky. Bylo to jenom kolem vodičky. Teď bude do vodičky. Švach. Tak, pěkně obkroužíme, hopla. Zdá se, že nikdo z nich nezaseknul. Žádná hromadná kolize nebyla. Za necelou minutku je první kolo za náma. To mám radost, takhle je s tím nepoškozeným autem. To je radost tohle. To je radost. Zkrátka šups. Mě to nikdy nesmím škrábnout. No a sice to auto vypadá už dost prolezlé, že se za chvilku rozpadne, ale mně se i tak líbí, že není poškozený. Ta simulace rzy je tady na těch autech dovedená téměř k dokonalosti, bych řekl. To víko kufru vypadá jako skutečný prostě. Když zajedete na vrakoviště, teď tam koupnete nějaký ty šunky. No je to prolezlý až na kost. Je to možná pro vás trošku nuda. Když tady jenom takhle kroužím. No tak počkejte na nějaký zajímavější závody, ještě se jich dočkáte. Tohle je přece jenom ještě takovým rozjížděním. Pro člověka, kdo to hraje po první životě, tak akorát. Mezi tuhle skupinu už se teda neřadím. Ani omylem. Už jsem toho ve Flatoutu nahrál dost. Dostal jsem ho, no, to už bude hodně dlouho. Myslím, že k narozeninám. A, kolik už tak bude let? Minimálně 6-7. Už bude tak stará ta hra, ne? Musím dát, no. Určitě bude. Tak, ještě jednou zkrátka. No a od té doby, co jsem ho dostal, je to jedna z mých nejoblíbenějších her. Nejhranější. Vždycky jednou za rok si řeknu, já bych si mohl zahrát. No, zahraju si. Někdy je víckrát. A teďko to přerostlo až na takovouhle mez. Jsem se pustil do Let's Playe, za což vděčím Peťanovi, alias Vlachou na YouTube, který mě k tomuhle přivedl díky svému Halo, který už jsem celý okoukal. Na, nemáme nitro. Nic jsem nezbůral za tu cestu, takže není nitro. Ale byl to krásný, čistý závod. 38, no vidíte, tam ten závod, co měl za 3.37, ten za 3.38. Tenhle poslední budu mít určitě rychlejší, protože ten je kratší. Jenom na 3 kola a ta trať je krátká, takže ho ještě nádherně stihneme. Jdeme na to. Nečuchy do mě, ne, opaž se. No. To se divím, že jim takhle ujíždím. Co děláte, hoši? Víte, kde máte plyn? Taková ta páčka na podlaze vpravo.
Já na tohle nejsem zvyklý, já bych jako takhle od startu odjížděl na čele pelotonu. On se nám někdo seknul do začátku. Určitě se zbourali všechny ty dopravníky, a pak tam je děsnej bordel, až tam projede. Jsme si dávali pořádního majzla. Všichni to sebou brumlání. No, tady už jim člověk tak staro neujede v tomto závodě. Ne, že by to bylo tak těžký ho vyhrát, ale už to není taková brnkačka, jedou tady docela čistě. Teď tu zatáčku mám rád, takhle si přibrzdit pěkně a přes ten horizont jak doprava. No moc rád. Ale on to tady není moc zbůraný, jenom tohleto, a to je klasika. Jak jsem si třísknul pěkně. Budeme zkratku, co vy na to? Tady je moc pěkná zkratka. To je jedna z mála, která je opravdu hodně užitečná. Tady si to člověk zkrátí výborně. Ještě taková efektní tím jezírkem. To je delikatesa. Víte, jak jsem mi pěkně ujel? No. Stihnu to do 2,5 minuty, úplně v pohodě věc. Co zkusím bez poškození. Štěstí tam to bylo spíš takový kosmetický přední náprava. To nějak zvlášť neodnesla. Hopla. Tady tenhle skok si to vypadá nevinně, takový jednoho auta, že jenom tak jako poskočím, ale když si člověk vezme nějakou silnější mašinku, tak tady se lítá pěkně. Tak poslední jumpík, hopla, a do cíle. Při kraji. Do 2,5 minuty jsem to stihnul, co jsem říkal, nádhera. 2,28. Tady to je mrkat, to budeme jenom kouknem, no kousíček byl hodně. Já se někdy na ty replaye dívám, když takhle dojedu nějaký pěkný závod, protože mi přijdou hrozně hezký replaye. Tak. Na 3000 jsme vyhráli, 3. pohár. Nemoliční bonus opět žádnej. A máme odemknutý nový 3 tratě, který si necháme na příště. Viděli jste na druhý úvod už. Tentokrát 3 tratě, myslím, že to byly 3 pěkný závody. Doufám, že se brzo uvidíme. Zatím ahoj.